Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás ještě v jednom díle o Pythagorově větě. Dneska zkusíme vypočítat v některých trojúhelnicích alespoň některé výšky. Tak pojďme na to hnedka. Máme tady první úkol v rovnoramenném trojúhelníku, rovnoramený, který má základnu dlouhou 6 cm a ramena má dlouhá 10 cm. Máme spočítat výšku k základně. Jak dlouhá je výška k základně? Takže, co je to rovnoramenný trojúhelník? Má dvě stejně dlouhé strany ramena, třetí strana základna je jiná než ta ramena. Takže může vypadat třeba takto. Zkusíme nějak načrtnout. Dejme tomu tímto způsobem. Takže tady to jsou ta ramena. Dlouhá 10 cm, takže tady je 10 cm. Tady by taky bylo 10 cm dlouhé rameno. Základna je ta spodní strana. Ta bude dlouhá 6 cm, takže tady máme 6 cm. A máme spočítat délku výšky k základně. Takže výška je vlastně kolmice, tady je základna, protější vrchol k základně, kolmice z toho protějšího vrcholu k té základně je výška. Měli bychom vědět, že v tom rovnoramenném trojúhelníku ta výška, co udělá s tou základnou, rozpůlí ji, protože tento bod je polovička, nebo je to vlastně střed té úsečky té základny. Takže tohle červené je výška, tu máme spočítat. Tady se nám objevil pravouhlý trojúhelník. Musíme si ale dát pozor na jednu věc. Jednu stranu známe 10 cm a druhá strana není 6, ale je to ta polovina ze 6. To znamená, tady budou 3 cm. Jo, takhle to napíšu. 3 cm. Takže jak teď napíšeme Pythagorovu větu pro tady ten trojúhelník? No, jedna odvěsná na druhou, to je třeba ta výška, ne na druhou, plus druhá odvěsná na druhou, to je tady ty 3 cm, rovná se přepona na druhou, 10 na druhou. Takže Pythagorova věta, jedna neznámá strana, můžeme ji vypočítat. Tak umocníme si, v na druhou plus 9 rovná se 100. Teď devítku tady odečteme, ale i na druhé straně, takže V na druhou se rovná 100 minus 9, čili V na druhou se rovná 91 a odmocníme. Takže V se bude rovnat odmocněna z 91, což na kalkulačce nebo v tabulkách přibližně bude, už jsem si to někde našel, 9,54. Máme to v centimetrech, takže centimetrů. Tak asi 9,5 cm je výška v tom rovno ramenném trojúhelníku, ale je to výška k základně. Kdybychom chtěli tu druhou výšku, ta by byla někde tady, třetí by byla stejná k tomu rameni protějšímu, museli bychom asi přes obsah toho trojúhelníka dopočítat. To by bylo asi v této chvíli příliš komplikované. Půjdeme na druhý trojúhelník, to je rovnostranný trojúhelník. No a rovnostranný trojúhelník má všechny strany stejně dlouhé. Takže si ho načrtneme. Rovnostranný trojúhelník může vypadat nějak takto. Strany dlouhé 10 cm. Tohle je 10 cm. Tahle je taky 10 cm a třetí strana taky 10 cm. A jak dlouhé má výšky? Tady můžeme klidně se ptát na všechny výšky, protože všechny výšky jsou v něm stejně dlouhé. Jsou tři z každého vrcholu k protější straně kolmice, tak si tady třeba zvýrazníme tuto výšku. No a tahle výška se vypočítá z kterého pravouhlého trojúhelníku? Něco podobného jako v tom rovnoramenném. Tento trojúhelník, akorát si musíme uvědomit, že tohle je 10 cm a tato strana bude jenom polovička z 10, takže 5 cm. Dopíšu třeba takhle tady, 5 cm. Tady jsem si ještě uvědomil,
že jsme měli možná označit tuto výšku třeba jako VZ, jako výška k základně, protože není ta výška jediná v tom trojúhelníku, nebo jsou tam ještě dvě různě dlouhé, takže tady klidně takhle ještě můžeme doplnit, jakože se počítá výška k základně. Tak, pojďme na tento příklad ještě dopočítat. Takže jak bude Pythagorova věta? Je to podobné jako tady. Jedna odvěsna je V na druhou plus druhá odvěsna je tady 5 na druhou rovná se přepona v tom trojúhelníku 10 na druhou. Takže umocníme V na druhou plus 25 rovná se 100 a odečteme tu 25 z této i z této strany, takže tady nebude. V na druhou se rovná, tady musíme odečíst, minus 25, takže V na druhou se rovná 100 bez 25 je 75 a odmocníme. Takže V bude tentokrát odmocněna ze 75, což je přibližně 8,66 cm. Zase kalkulačka nebo tabulky v tomto případě a zaokrouhlit. No, spočítali jsme. Já myslím, že v tomhle videu to stačí, milí přátelé. Mějte se moc krásně, hodně úspěchů přeji a uvidíme se snad v nějakém dalším videu z matematiky. Naschledanou.